Se na to pojďme podívat. Vypadá to, že tam chce snad zaútočit na... Na tamhle nic netušící zvíře. Oh. Vypadá to, že ano. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody ze světa Ark Survival Ascended. Minule jsem si ochočil svého prvního deinosucha, obřího krokodýla, samičku, a tak jsem vyrazil hledat nějakého partnera, abych mohl tohle zvíře rozmnožovat. A proto se nacházím tady zrovna v tomto baženatém prostoru, kde bohužel jsem nenašel tedy samce, ale našel jsem samičku. A ještě lepší než minule, to byla 135, tady máme 140. Tak si říkám, že to by asi za to ochočování stálo. A proto jsem tady taky s tímto kveclem, abych mohl tu samičku přenést na nějaké místo, kde se bude lépe ochočovat. A nevím, jsem docela dost daleko od základny, jestli mám to zase nést až sem do té zátoky, kde je to velmi poklidné, anebo jestli mám hledat nějaký vhodný prostor zde v okolí, ale vždycky tady hrozí, že mě tam budou rušit nějaká zvířata, hmyz, kompové, raptoři, zkrátka nejsem si jistý, jak k tomu nejlépe přistoupit. Ale úkol číslo jedna je vzít tohoto deinosucha do spáru mého kvecla. Já doufám, že se nám to povedlo. A jak to vypadá, tak tlamu držíme daleko od těla kvecla, tak to jsem velice rád. Vypadá to, že možná tohle je standardní pozice, i když snažil jsem se tomu co nejvíc pomoct. A teď možná buď to budu hledat opravdu nějaké poklidnější místo, a nebo budu pomalinku se přibližovat tedy k prostoru mé základny, kde se to ochočovalo asi velmi snadno a kde nehrozí nějaké nepříjemné překvapení. No tak já si to ještě rozmyslím. No, podívejte se, třeba tenhle prostor vypadá docela bezpečný, ale pobíhá nám tady co? No, řekl bych, že nám tady by mohla otravovat smečka Trodonu, takže ne. Pak jsem se díval tam a tam jsem viděl, jak něco pronásleduje Parasaura. No, zkrátka, já si myslím, že se vyplatí, když si dám trošku na čas a zkrátka, když to odtáhnu až k základně. Tak už jsem tady na konci své cesty. Úplně na samém závěru tahle samička deinosucha naprázno klapla svou tlamou. Nevím, co jí k tomu přimělo, ale zdá se, že přece jen může čas od času se pokusit útočit. Každopádně já si tady zase někam přistanu a uvidíme, jestli nám to půjde stejně hladce jako minule. Byl bych velice rád, ale samozřejmě člověk nemůže se spoléhat na to, že se to podaří vždycky úplně na 100%. Tak pojďme ven a pojďme zahájit ochočování. O, kam pak jde? Kam pak jde? Jako kdyby šel mým směrem. Tak se na to pojďme podívat. Vypadá to, že tam chce snad zaútočit na... Na tamhle nic netušící zvíře. Ou. Oh. Vypadá to, že ano. Tak zatím se nám nedaří. Vypadá to, že si budeme muset držet trošičku odstup od tohoto obřího krokodýla, který zrovna jako na potvoru vlezl do vody. Což jsem tedy nechtěl, já jsem to tady samozřejmě přinesl, abych byl v klidu a v pohodě. A ne. Tak tohle se mi nelíbí, víte co?
Možná znovu vezmu kvecla a znovu odnesu někam trošku výš. Deinosucha, podívejte. On tady si myslím, že se pustil do lovu a bohužel hrozí, protože tady máme parasaury, hrozí, že bude chtít lovit znovu. Tam nechoď. Pojď spíš tady za mnou. No. Možná, že to dáme. Možná, že to dáme. Dobře, tak budeme pokračovat možná. Snad stočí svou chůzi naším směrem. Nepůjde dál, protože tam jsou případně ryby. Jsou tam možná někdy pirani, možná saber-tooth salmon, koelové. No a zrovna tam vyráží. Ne. Loví, vidím, že loví. Otázka, když jsem teď nedal další krmení, a bude klesat efektivita? Kolik máme? Taming effectiveness není vidět pořádně. 100%. O, tak zatím je to v pořádku. O. Ano. Tak kam si lehneš? Podívejte, jak majestátně kráčí po souši. Je to opravdu velice velké zvíře, které neváží úplně málo. Kam jdeš? Ajajaj. Piraně. Proto nemám rád tu vodu. Takže znovu. Efektivita je stále plno, 100%. Dobře. A co teď? Na co mi to povede? Ještě kousek. Ano. Může být. Jsme ve třech pětinách ochočování. Mělo by to být 5 kyblů. To co? Já si přeskočím, zase přejdu tady na tu druhou stranu. Vypadá to, že se chystá otevřít tlamu. A už zbývá poslední kibl. A teď otázka, jestli se podaří dokončit to bez problémů. Na souši je to mnohem bezpečnější než ve vodě, jak jsme viděli. Tam na mě může zaútočit nějaká dravá ryba. To je krásné místo. Tady bych si lehnul, otevřel tlamu. Co říkáš, samičko? A řekl bych, že se to blíží. A je to tady, ochočil jsem druhého deinosucha, opět tady samičku. A proto jsem si připravil jméno. Charlie. Heron. Tak. No, a jsem velice zvědavý, jak to dopadne se jíme vlastnost.
My, a to se mi nepovedlo, tak dáme sedlo. Na rozdíl od samičky, kterou jsme ochočili původně, té 135, tak tahle má, řekněme, úplně standardní zbarvení. Není nijak barevně zajímavá, řekl bych. Prostě hodí se spíš tak do bahna, aby nenápadně splývala s kameny a ostatními věcmi, které ve vodě můžete vidět. Takže co se týče vzhledu, tady žádné, ano, můj Brontosaurus zvědavě se prohlíží nový přírůstek. Takže vzhled, řekl bych, že je úplně standardní. A tady se můžeme podívat na srovnání tedy s barevným provedením Ingrid Bergman, kterou jsem ochočil už předtím. No tak se seznamte, dámy, tohle je tedy společnost, kterou tady budeš mít, aby ten čas ubíhal přece jen o něco lépe. A jak jsme tady dopadli u Charlize s jejími vlastnostmi, proto jsem taky přišel blíž k Ingrid, i když teď Ingrid už jsem dost leveloval, tak bezprostředně bych to asi nezjistil. Ale pokud si dobře pamatuju, tady jsme měli 7000 něco, takže asi vyšší zdraví, 1530 stamina, to je asi dost podobné, pod 16 000 jídlo, unese víc určitě, 1188 a má ale podstatně menší melee damage, takže ve svých vlastnostech se podstatně liší, řekl bych. A pojďme si to zkontrolovat pomocí export gunu. A tady to bylo tedy 33 bodů do zdraví, kdežto tady 38 o celých 5. Tady bylo 41 do výdrže a tady úplně identických 41, do jídla 43 a zde 41, ne, 41, ano, je to 41, dobře. A vypadá, že tedy nosnost 49 bodů do Charlize, kdežto Ingrid měla pouhých 33. Takže řekl bych z hlediska distribuce bodů, bude Charlize zkrátka mnohem lepší nosič, než byla tedy Ingrid. Dobře, a pak jsme měli tedy úplně neuvěřitelných 51 bodů u Ingrid do Mel Damage, tedy do síly, kdežto tady je to jenom 39. Takže ty moje vzpomínky na absolutní hodnoty se tedy rámcově potvrdily. Takže máme tady druhou samičku, která má docela slušné, tedy slušné některé z těch vlastností. A ani jsem se vlastně pořádně nepodíval, co má za rys. A je to Inherit Health Frail. Což tedy musím říct, že u tedy Deinosucha je velmi na nic, protože to vlastně říká, že při rozmnožování je větší pravděpodobnost, že potomek získá menší hodnotu zdraví než od těch rodičů. Takže tohle zrovna není rys, po kterém bych toužil. To už tady je tedy Inherit Mel Robust, kde bude předávat vyšší hodnotu Mel Damage, je tedy mnohem, ale mnohem lepší. OK, tak máme tady druhého Deinosucha. Já jsem tedy doufal, že třeba nějaká hodnota by mohla se vylepšit podstatně, ale máme trošku problém. Máme dvě samičky a zkrátka budu muset dál hledat a najít si nějakého samce. A doufám, že se to povede, protože předtím jsem velice dlouho pátral a dlouho se mi nedařilo vůbec najít nějakou slušnou úroveň. Takže snad to nebude zase na dlouhé lokte. Jsem kousíček od své základny, v podstatě tady hned v tomto cípu. A musím říct, že tady je hned několik sarkosuchů. A nejenom, že je tady několik sarkosuchů, tohle jsou dva, které jsem tady spatřil. Je 20, ale 60. A ještě je tady... Počkat!
Nahoru, nahoru, nahoru. Já to nedokážu pořádně ukázat, ale to je 150. Samec 150. Takže teď jsem úplně ztratil přehled, kdo je kdo. Já doufám, že tohle. Ne. Ne. Tak to jsem sebral něco špatného, protože tohle je 20 jenom. Takže zpátky. Nečekal jsem, že bych měl problém s tím vybrat si správný exemplář, který budu ochočovat. Tak znovu. Kdo z vás? Tohle je 60. Kde jste? A to je 150. Nalevo, nalevo. Snad se mi zase nepomícháte. Teď mi řekněte, kdo je kdo. Dobře, tak postupně. A to je zrovna ta 60. Takže vypadá to, že budeme muset se pokusit o vybrání správného Deinosucha do třetice a doufám, že všeho dobrého. Tady už nám nic víc snad nezbylo. A to znamená, že tohle bude vyhlédnutá 150. Jo, samec 150. No tak jsem velice zvědavý. Jsem velice zvědavý, jestli po ochočení, protože doufám, když už se mi to povedlo dvakrát bez ztráty kytičky, že se to povede i tentokrát, jaké bude mít tady ty vlastnosti. Snad se nenechá dámami zahambit. Tak, kam ho odhodíme? Někam sem. Rychle si zasprintujeme na základnu a hned se pustíme do práce. Tak plaveme. Vypadá to, že už je tady připraven. Jak víme, tak po nějaké době přestane čekat na kořist. A taky si můžeme povšimnout, že tedy průběh je pomalejší, bude to trvat zkrátka déle. Mám ten pocit, že Dododex říká, že 6 kyblů, ale pokud to půjde takhle, tak by to nemuselo být vůbec, ale zdlouhavé. Už máme trošičku méně světla, protože blíží se soumrak pomalinku, tak to snad to stihneme ještě za dobré viditelnosti. Ne. Ajajaj. Stále po očku sledovat, pro jistotu se podívat, co je za mnou. Už se schyluje k dalšímu krmení. Musím říct, že je mnohem lepší postupovat tedy tak, že člověk přistupuje z boku na úrovni tam, kde začíná vlastně tlama, kde je rozevřená, než přistupovat zepředu, protože těžko se odhaduje ta vzdálenost. A ještě. A je to tady! Tak, myslím, že ještě dvakrát, máme 79, a co se týče efektivity ochočování 99,9. Nemusíš chodit do vody, můžeme to udělat tady, přímo na místě, přesně takhle, to se mi líbí. Musím říct, že ochočovat takhle obrovského tvora a z hlediska toho, jak vypadá velmi nebezpečného pasivním způsobem, je docela zajímavé, ale ještě zajímavější je, že to jde tak snadno, protože máme samce.
samce, který bude ponese hrdé jméno Al Pacino. Kam mi odcházíš? Oh, no pojď zpátky, ale tak dáme ti tady hezky sedlo, zatím jsem tady nevyrobil sedlo nové, což tedy znamená, že v tuhle chvíli Charlize je bez sedla, ale to vadit nebude. Tak, stop following, dáme to zpátky, zavřeme a v bezpečí základny se podíváme na to, jak Al Pacino tedy je vyvinutý. V tuhle chvíli můžeme na první pohled vidět, že má světle šedou barvu svého těla na rozdíl od té tmavě šedé, kterou jsme získali u Charlize. Tak ale předveď se, jak se na tom zdraví 8800? Já bych řekl, že to je asi nejvyšší zdraví. 1560, to je o něco víc, myslím, bylo 1530 tady u Charlize. Ano, pamatuju si to správně, takže ještě lepší, jídlo 14099. Já si myslím, že to stačí, ano, je to nižší hodnota, což ale může naznačovat, že weight 1188. 1188, takže je tady vyrovnaná nosnost a mail damage 455. Počkat, to mám takový dojem, že to je ještě víc, než měla tady Ingrid. Pamatuju si to správně? Ingrid kolik? Tam měla 51 bodů do mail damage. A Al Pacino má 56. O, tak to je pěkné. Takže vypadá to, že opravdu tahle 150 se nám náramně vydařila. Má nejvyšší zdraví ze všech těchto tří deinonychů. Bezprostředně tady po ochočení 39 bodů. Potom má nejvyšší staminu 42 bodů. Má relativně slušné množství tedy, nebo velký žaludek, tedy jídlo. 14 000 to stačí. 49 bodů, 1188 je tedy ta společně s Charlize ta nejlepší hodnota, hodnota nosnosti a má absolutně nejvyšší sílu. O, tak tohle se opravdu zadařilo, musím říct, velice potěšilo také. A jaký, och, na, jaký má tedy rys Inherit Food Frail úrovně 2. Tady je jednička a tady je dvojka. Takže bude předávat nižší jídlo a to jako bude to posilovat to předávání toho nižšího jídla ještě větším způsobem než tady Charlize Theron. A to tedy znamená, že jestli dobře uvažuji, tak Ingrid Bergman navzdory tomu, že vůbec to není špatný exemplář, tak pravděpodobně zůstane během rozmnožování lehce mimo, protože tady máme jednu hodnotu úplně stejnou, máme tam lepší zdraví, no já si myslím, že pokud budu teď rozmnožovat a získávat tedy vajíčka, abych opravdu dostal, řekněme, hodně, ale hodně silnou linii deinosuchů, tak navzdory tomu, že tedy Charlize má velice slušný mail damage, tak asi by stačilo rozmnožovat tedy Charlize, Ingrid Bergman, tak by stačilo rozmnožovat Charlize Theron. Ale je tady jeden faktor, který hovoří proti, a to je ta barva. Já musím říct, že tedy to zabarvení, které Ingrid Bergman má, se mi opravdu hodně líbí. A tak možná zkusím genetickou loterii a zkrátka budu rozmnožovat jak Charlize, tak Ingrid a Al Pacino si zkrátka užije.
Tak, pojďme na to. Pojďme tady povolit, ale kam to jdu? Pojďme povolit páření, behavior, enable mating a konečně i tady na Alpačína. A jak vidíte, stačí tahle ta vzdálenost a už nám tady se připravují oplodněná vajíčka. Teď když na to koukám, možná jsem si ale dal trošku na nevhodné místo, ale doufám, že hůd uvidí na ta vajíčka a bude nám je hezky sbírat, protože cílem bude tedy získat co nejvíc těch vajíček a potom následně je nechávat inkubovat a porovnávat tedy, jaké vlastnosti se nám tam nakombinovaly. A schválně, jak bude vypadat vajíčko? O, to bylo tak rychlé, že vůbec nic jsem neviděl, tak se pojďme podívat. Ne, tady žádné vejce není. Co se stalo? Haló? Ready to mate? Tak když popolezu a je tady vajíčko a vypadá to, že nám ho náš hůd nezbírá. Aha, jak je to možné? Já myslel, že bys měl sbírat fertilizovaná vajíčka, tak asi je to na špatném místě, což znamená, že budeme muset tedy ještě malinko popolést. Pojďme tedy dát samičku sem. Snad to bude lepší. Tak. A tady vypadá to, inkubace neprobíhá, takže budu muset zkrátka trošičku zaúřadovat a malinko si zoptimalizovat svou rozmnožovací plochu, protože zdá se, že z neznámých důvodů, byť to je velice blízko, tak můj oviraptor tahle ta vajíčka nesebere. Tak snad už jsem nashromáždil dostatek vajíček na to, abych mohl dělat první pokusy. Jak vidíte, jsou připravená tady v mých gigantoraptorech, připravená k vylíhnutí. A bohužel já jsem si uvědomil, že jsem udělal trošku chybičku, že jsem to tam dával tak, jak mi to vlastně přicházelo. Což znamená, že tady mám vždy jedno vajíčko od Ingrid a vždy jedno vajíčko od Charlie Theron. Takže když se na to podíváte, ano, vychází to tak. Budu si muset na to trošičku dávat pozor při posuzování těch potomků, které získáme. Každopádně od Ingrid ten nejlepší potomek by měl být úrovně 230 a od Charlize 228. Takže tím si to můžeme zarámovat a pojďme tedy k tomu líhnutí přistoupit. Takže máme jedno vajíčko, druhé vajíčko a když se podíváme, 228 a 197. Ho, neříkejte, že bychom možná tady měli úspěch. Uvidíme, každopádně budu pokračovat dál, budu líhnout i zde. Tak. A tady máme 225 a 224, tady to vypadá bledě. Uvidíme, jak s touto snužkou si povedem 226 a 230. O, zajímavé, možná tady budeme mít první výsledky, ale vždycky se může stát, že jsme získali třeba nějakou mutaci ve vlastnostech, které třeba nepotřebujeme. Takže co zde 211 a 202. Pro mě to tedy znamená, že ta nepotřebná zvířata, těch se zbavím. A v tuhle chvíli ale se podíváme na 230. Ano. Stůj. A podíváme se ještě
ještě pak tady na tu 228. A já mám připravený nástroj, pomůcku, která tady bude. Tento Deinosuchus je tedy potomek Ingrid, ano, 230, to souhlasí. A když se na to podívám, máme tady 39, 42, 43, 49 a 56. Tohle je ideální potomek tedy Al Pacina a Ingrid Bergman. No to je nádhera. To je nádhera, takže je to samička, takže já ji nechám v tuhle chvíli tedy znovu v košíku, aby náhodou nedošla k újmě. Fajn, a ještě se podíváme tady na tu 228. To ne, tohle je 228. Pojď dolů, stop, je to samec. O, hezké. Je to samec, to jsem rád. A pojďme tedy ověřit. Za prvé, je to Charlize Theron, ano. Takže je to Charlize a tady bychom měli mít 39 bodů do zdraví, 42 do staminy, 41 do jídla, 49 do hmotnosti a 56, no, nádhera. Já myslím, že v tuhle chvíli vlastně ani pokračovat snad nebudeme muset, ale je tady jeden drobný nedostatek, a to ten, že já jsem rozmnožoval ty obě samičky kvůli tomu, abych získal tuhle tu barvu, a vypadá to, že asi ne, ale zase stejně bude to více stupňové, protože tento Deinosuchus, až ho tedy dotáhnu až do dospělosti, tak bude opět sloužit pro tvorbu, řekněme, toho ideálního potomka. Protože tady se snažíme získat tu nejlepší kombinaci celkem od třech exemplářů. Takže dobře, musím říct, to jsem příjemně potěšen, že se nám vlastně podařilo to, co jsem dosáhnout chtěl hned na první pokus. A teď mě bude čekat tedy výchova těch mláďat, která se budu chtít nechat, a následně je budu znovu pářit, abych tedy získal, řekněme, optimální šlechtitelský pár. A nyní se už díváme tady na dospělé Deinosuchy, tady ta 230 samička je označená jako, že už je šlechtitel breeder, a tady ta 228 je almost breeder, jak si můžete povšimnout, protože má o něco menší hodnotu v jídle. Samozřejmě mohl jsem postupovat také odlišně a mohl jsem se snažit z původních dinosaurů získat vlastně mužskou variantu, tedy samičí variantu tohoto Deinosucha, na kterého se dívám, ale zase na druhou stranu, i když jsem nezískal všechny ty krásné barvy, když se podíváte tady pomocí tohoto nástroje, tak přece jen mezi tím je trošku rozdíl, takže je možné, že pak budeme produkovat tedy Deinosuchy, které budou mít alespoň v něčem malinko, někde nějaký ten region jinak zabarvený. Takže můžeme asi přistoupit k tomu, že budeme ta vajíčka, která jsem získal od těchto dvou, tedy dávat, o, vidíte, máme tady už zase vajíčka, budeme tedy dávat líhnout, a to je jedno, o, dvojčata, trojčata, ojojojojoj, není to zbytečně mnoho, a já potřebuju samce, samička, a je to správná úroveň 230, a co pak je toto, asi budu muset zase použít nástroj, no nedá se nic dělat. Takže pojďme se podívat, a je to taky samička, tak bohužel, tady jsme neuspěli, tak to ne, pak teda zkusíme náš osud otestovat zde,
A já jsem si vlastně uvědomil, oni to byli trojčata a já s největší pravděpodobností jsem ještě to jedno vajíčko nenechal vylíhnout. Takže tady se vracím zpátky. O, to bude ale potomků, které budeme muset ověřit. Takže kde to máme? 228, ten nás nezajímá. 228 nás nezajímá. Tady máme 230. Tady máme 230 a bohužel je to zase samička. Takže jdeme dál. Jak vidíte, já jsem doufal, že to bude 50% pravděpodobnost, že možná už u prvních dvou vajíček tedy dosáhneme toho, co chceme. A podívejte, jak si s námi ten osud zahrává. 230, 230 samička. No, 230 samička a 230 samec. Tak vypadá, že konečně tady máme tedy protějšek této samičky. Tak za to jsem rád. Tolik dejnosuchů a tak málo úspěchu. A když už ale jsem teda nechal ta vejce tady inkubovat, tak pojďme se podívat, co tam máme. Mohlo by se nám poštěstit třeba získat i nějakou mutaci. A vypadá to, že tomu tak není, ale tady máme dalšího samce. Dobře. A tady máme 230. Taky samce. Takže já si budu moct vybrat, kterého z nich nechám. Podívám se možná na ty barvy, protože to je jediné, v čem se potenciálně mohu lišit a všech ostatních mláďat se tedy zbavím. A moje práce s výchovou je pro tentokrát hotová. Právě se nacházím na samci, kterého jsem nově přivedl k dospělosti. Nalevo od něj je tedy ta samička. A napravo mám vychovaného bojovníka, protože když už se tedy věnuju imprintingu a krmení, tak vždy se snažím využít celkovou kapacitu Gigantoraptora, který může nést dva exempláře zvířat. Takže zatímco tady samec se tady bude v tuto chvíli věnovat množení, bude mi tady vytvářet vajíčka, která potom následně sebere můj oviraptor, už docela dost vylevlovaný, měl by sbírat z velké vzdálenosti, ale občas mu nějaké terénní nerovnosti dělají problémy. Takže až tady bude tedy k dispozici vajíčko, tak ho sebere oviraptor a já budu tedy shromažďovat obvykle kolem 10 vajec, kdybych potřeboval pak kdykoliv získat nové exempláře. A pak jsem tady teda si vychoval tohle vojáka, Deinosuchus Soldier, který po tom 100% imprintingu má velmi, velmi slušných 11440 bodů, teda bodů, jednotek ve zdraví, 1560 ve stamině, unese 1544 a, co je velmi důležité, mel damage má 589,2, což by měli mít tedy všechny exempláře, protože mám všude 100% imprinting. Mimochodem, s mým nastavením jsem měl 100% imprinting u Deinosucha už někdy před polovinou dospívání, což je velmi nezvyklé, u jiných zvířat to obvykle takhle nefunguje a tady jsem měl tedy velký náskok. No a aby jsem otestoval, co to znamená, když mám 100% imprinting, řídím zvíře a mám těch výchozích 589%. Doufám, že za mnou někdo nejde. Tak jsem si říkal, že bych tady měl vyplout a najít si nějaký cíl, na který bych se mohl vrhnout a vyzkoušet tedy v první řadě gigabyte. Takže pojďme na to, pojďme na to. Takhle se přiblížíme. Podívejte. A na jedno zkousnutí, ale bohužel kvůli tomu, že jsem měl tedy ten kámo, tak nebylo vidět,
kolik to bylo, ale bylo to velmi rychlé, tak pojďme to vyzkoušet na tady Parasaurovi s tím, že budeme se dívat pečlivě. 3255 a to jsem ho ještě nezačal levelovat. Haha, no tak musím říct, že tohle zvíře, až bude příslušně vylevelované, bude ale pořádné monstrum. Pojďme si to vyzkoušet lehce. Dám těch 5 úrovní, které jsem teď získal, opět do tedy Mel Dimage. A Želvo, budeš to ty. 120. No, tak to jsem zvědav. A tak na Želvu. Na Želvi to bylo velmi slabých. Headshot je 617. Želva má samozřejmě trunýř. Takže tady jsme neviděli, kolik to úplně dělá. Ale i tak, já bych řekl, že je to docela slušná hodnota. A mezi tím nám tedy uběhnul cooldown. Přemýšlím, jestli ten cooldown se teď jaksi nevyřídí o něco dřív. Nevím. Přijde mi, že po tom updateu, který teď proběhnul, to je nějaké rychlejší, ale může to být jenom můj dojem. Tak pojďme teď podívat se na zvíře, které nemá žádné brnění, žádnou speciální obranu. 3531. Tak tomu říkám, panečku, ale zkus. A to bude pro tuhle epizodu všechno. Já doufám, že se vám líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, po případě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou.